Ne, ale tak já vím, vy jste vždycky měl ty sportovní roupy, to já vím, různý fotbaly a amfory, že jo? No tam mi právě dali přezdívku Rosy. Já vím, to je legrační skupina taková, která se vyžívá na tom, že jako kumštíři sportujou, no tak jo, jo, to je pravdu, hezký. No, je to ne, ale tak vy si fakt dáte jako pořádnej krpál? No jasně. A nebojíte se? I černou si dám. Teda dopadnu špatně, ale... Opravdu, ale jo? Ale odvážím se. Jo. Já jsem takovej sběratel zážitků. Já vím, ale to je blbý skončit u toho sbírání zážitků, že jo? Sbírání zážitků někde ve Švýcarsku. Ne, než člověk tam pak má památníček nebo něco takového. No ne, tak je to nebezpečný, že jo? Ne, není to nebezpečný. Ne. Dneska už ne, jsou to široké dálnice, na který jezdíte ze strany na stranu. No já se tam byl podívat jako pěšky, asi před třema rokama. Vy to neskoušíte? Vy fakt nejezdíte? Ne, ne, tam všichni jezdí, tak já ne. A všichni ještě stojí ve frontách, nebo mají ty permanentky, že mají povolení předbíhat, nebo co to tam je, to je takový divný. To neznám. A mně to přijde, jako, že to dělají všichni, tak jak tomu hned začnu mít takový odpor. A ještě všichni vypadají kosmonauti. Je to takový, tak já lyžoval v jiných dobách, já měl kandahár, vázání takový. A to když, buď nešlo zapnout, nebo odepnout, nikdy nešlo oboje, no. Že když jste si přidělal tu botu, tak už nešlo sundat a lyže, anebo to nešlo dopnout, že se na tom leželo hodinu, než se to doplo. A pak vidím tohleto dneska, ty vyvážení různě, jako ví, to není pro mě. A vy děláte ještě víc sportu, já ne? Ano, já dělám ještě, teda dělám, no dělám, pokouším no se hrát tenis a začali chápu. Jsme s manželkou golf taky. Golf chápu. Chápete, tenis nechápete. Chápu, tenis taky jde, no. Ale to lyžování přijde takový malinko hazardní už. Ne, tam stačí rychlá otočka a ten kloup může odejít, jako. Nepřivolávejte. Ne, já to nechci, já jenom na to myslím u sebe, rozumíte? No, jo, takhle. Já i opatrně chodím. Protože vždycky čtu, že si zlomil kyčel v krčku a tím končí. Máte pravdu, jeden kamarád před několika lety s námi jel do Rakouska a byl po operaci toho krčku. No, jo, no to je ono. No. Krčku se to říká, že jo? No, kyčle, to furt no, píšou jako, no, vždycky. No. A vyjeli jsme nahoru, první výjezd nahoru tou lanovkou, to byl několik těch přibližováků, dojeli jsme až úplně nahoru, asi 2500 metrů, položil si lyže na svah, stoupnul do nich a vypadla mu kyčel. Celý týden nám vařil potom už jenom. No ale promiňte, já ne, ale já bych se divil, když má tuhle operaci, kdyby se mu tam s krčkem nic nestalo. Jako. No. Rozumíte? I když dneska vám dají nový kyčle a nový kolena a nevím co všechno, tak ale pak to vypadává. Jako mělo bys na to myslet. Ale no tak ona ta doba taky to dovolí. Ale teď jsem koukal, že hrajete v Popelce, že jo, v muzikálu. Hraju v muzikálu Popelka, byl jsem z toho celý jaksi překvapený, protože mě Filip Renč oslovil při tenisu mimochodem. No? Nechtěl by si šoupnout krále a já říkám, myslíš krále tenisu? On říkal, ne, krále v Popelce. No tak... Tak jo, tak jo, no, jo, tak si ale, šoupu krále. No ale tak vy to děláte rád, nebo já se si všim, že vy rád jdete do těch dobrodružství. Je to opravdu sběratel zážitku, no ano. Ne, a k moderování jste se taky dostal tak, ne? V podstatě jo, já jsem se nikdy nikam nehrnul. No. Vždycky mě někdo zavolal, oslovil, nabídnul, a což samozřejmě mě dělá radost, že jo. Tak stejně tak to bylo s tím divadlem. Já... Ale i s tím moderováním v televizi, že jo, když v podstatě jsi. Máte pravdu, no. Ano, jo, ano. A to vzniklo jak? To vzniklo tak, že jsem se já, jak si byl jsem osloven... Ono, první rozhlasen. Televize byla která? Nova? Ne, Česká. Ne? Česká? Česká. No a pak na Nově jste byl taky. Na Nově jsem byl taky, já jsem byl ve všech televizích. Ve všech televizích. Stalo no. se mi jednou, Václav Havel s Dášou udělali v 97. roce takovou, Vize se to jmenovala, Vize 97, možná si na to vzpomenete, a ta, jak si pomáhala těm lidem po těch povodních... To mají pořád, myslím. Možná, že jo. Povodních na Moravě. My jsme dělali jsme takový úderky, se tomu tuším říká, kdy jsme se složili pár takhle umělců a jeli jsme do těch troubek a Bochoře tam bavit ty lidi. Zatopeny. No a potom nás jako pozval Václav Havel na hrad, byl tam Karel Šíp, Luděk Sobota, ještě někdo, a předali nám takové jako ocenění. A když jsme se takhle fotografovali, stáli jsme, tu fotku mám doma, stojí tam Luděk Sobota, Karel Šíp, já, nebo Václav Havel a já, tak Václav Havel řekl, já chci stát vedle pana Hosáka, on je ve všech televizích. A já jsem řekl, ano, jako vy, pane prezidente.
No, máte pravdu. Ale jak to vzniklo to v té české, teda to první? No tak byl jsem hlasatelem rozhlasu a byl jsem tehdy televize, jak jsem měla nouzi o hlasy. Aha, takže oslovovala rozhlasový hlasatele, aby vypomáhali. Tak jsem přišel jednou vypomáhat a někdo mě prostě zavolal, jestli bych nechtěl vypomáhat ještě víc. A... Jo, tak to ano, oni ty ženy najdou výborný způsob, jak ponoukat člověka, ale máte pravdu, vkus v oblasti humoru je klíčový pro soužití dvou lidí. Protože ono v čase toho soužití pak už je jenom humor, že jo? A když si v tom nerozumějí, no tak co spolu mají dělat? A byste takovej jako partner ten vařící, nebo jste jako samec, nebo co jste? Neznáte to, jsou takový ty jako alfa, no, a nebo jsou naopak ty s tou zástěrou, takový ty pečovatelský typy. Nebo kam byste... Nic jiného na výběr nemáte. Ne. Můžete si definovat tu svoji pozici, jak chcete, nemě to tak jenom zajímá. Já přemýšlím, no tak... Nebo jste takovej středovej jako... Samec se zástěrou teda, že bych byl. Tak jako... Samec se zástěrou, na to nevěřím, to ne, promiňte. Ne. Jako... Ale ani samec... Alfa ale já nechci privilegovat ani to, ne? To je, já vím, já mám rozumím, ale já bádám, přemýšlím, co jsem vlastně za. Tak vaříte? Ne, teda vařím jenom, když je to nezbytí. Jako to znamená denně. Ne, tak. To opravdu ne. Ne, teda. Když je nezbytí, jako když je hlad teda, nebo? No, když je hlad, tak jo, ale jo. Byl jsem taky třeba určen, jako prosím tě, mám práci, že jo? No tak to je jasný. Aby je potřeba, aby si rajskou omáčku jsem udělal. Vzal jsem si knížku, rajská omáčka. A udělá. No tak to nemluví. Sněcem to. To není nic špatný. A paní, tak, paní, taky to snědla? Už nezbylo. Už nezbylo. Jo, takhle. Jste si to ne, ale já myslel, znáte to, ty dvojice to mají někdy tak rozložený a právě ten muž je ten, co zastane řadu těch činností a žena zase jinak, tak mě zajímalo, co tak zastanete vy doma. To mě taky zajímalo teda. Jo, vy jste, jenom jako, jenom rozsah domácí v podstatě. Ne, já dělám takový ty zcela zásadní práce. Takhle. My jsme se potkali před 5 lety na Stodole Michala Tučného, to byl festival, ano. Který už teďko se nekoná a můžu prosit, aby to Jindra dořekl. Počkejte, to nemůžete tohle dělat, to vypadá jak nějaký násilí, že nesmíte říkat, co chcete, můžete říkat, co chcete a žádný muž o tom nemůže rozhodovat. Jsme tak svobodný pořad, že i ženy si tady můžou dělat, co chtějí. Tak to jsem ráda. Ne, že jste se tak ptala, jestli to můžete říct? Ne, já jsem říkala, jestli by to mohl říct. Jo, takhle, vy jste naopak mu dala pokyn. No, já jsem mu nahrávala. No, tak mluvte. Ta pokyn, na co čekáte. Ale a vy jste zpívala odmala? Já jsem zpívala jako odmala, ale tak jako... Jenom pro zábavu. Po domácku. No já myslel, jestli vás pan otec školil nějak. Neškolil, on mě občas vzal sebou třeba, když někde hrál, něco, jo, když měl vystoupení. Zahajoval nějakou výstavu třeba, tak jsme tam spolu zaspívali 2 písničky. Jo, vy jste s ním zpívala už takhle? Jako no, mala? No, ale tak nebylo to často, byly to prostě příležitosti no, jenom. Tak to nejde často ani. Ale takže my s tím nemáte problém se zpěvem, se sluchem. Odmala jste slyšela dobře? Poslyším, jo. Poměrně slušně. No, to mě taky popuzuje. No. No, já neslyšel nikdy a to už asi nepřijde, co? Táta měl absolutní sluch a to si myslím, že asi nemám. Já myslím, že já taky ne, no. Ale já mám sluch na jiné věci, to je zajímavé, že nemám hudební a mám pak, jako slyším, kde jaký zašustění to slyším. Intelektuální. Ale já bych to vyměnil za ten hudební. Ale tak to necháme bejt, no, s tím nehnu. A vy, když jste se rozhodla po smrti pana otce, že vlastně byste to zkusila, tak jste připravila ten repertoár z jeho písniček? Já jsem měla nějaké svoje vlastní pokusy, tak jako chtěla jsem zazářit jako zpěvačka, tak jsem měla i svoje písničky, svoji kapelu. No a to nemělo dlouhého trvání, nějak jsme nepřežili takový ten prvotní tah nebo tlak, ten... co je nutný pro to, aby prostě člověk nějak prorazil někam dál. Jo. A takže? A takže jsem v podstatě v průběhu té doby po tátově smrti jsem zpívala jakoby na koncertech na jeho počest. Aha. Takže
tímhletím způsobem se to tak jako přiblížilo trošku. Postupovalo to dál, až to dostoupalo k jelenům. Jo, až jste se potkali a od té doby teda takhle jezdíte. No a tak jak dlouho spolu vystupujete? Tak my spolupracujeme od letošního... Tak vlastně tohle je úplně nová věc, ta naše spolupráce. Že no. My teď vlastně nacvičujeme písničky, teď zkoušíme na to turné, ve kterým vlastně připomeneme. A kolik je tam písniček Michala Tučního? Já si máme jich rozdělených 6-7 teď, že uděláme takový blok. No to, je to těžký, ne? Je to radost. No je ne, ale pak, když se s tím vystupuje, že to je trošku... Nevím, jestli to lidi přijmou a tak dále, no. Tak, uvidíme, no. Takže to jsou vlastně smilované písničky. Jsou. To určitě. Nábožně. A na druhou stranu, a vy jste teda měla vztah ke country odmala díky otci? No, tak já jsem spíš měla, jako do puberty jsem měla takový jakoby lehký odpor. Jo. Protože jsem tak jako chtěla být pankačka a chápu, no. Všechno možný, jenom abych nebyla podobná tátovi strašně, tak jako všichni to říkali, že... Pane Tučný, vy máte hezkýho syna. Jo. No, tak asi mi opravdu chyběly jenom ty fousy, no. Nevím, ale... Tak jste se chtěla vymezit. Potom jsem se jako už odpubertila a... Tak ono country tady, když si mělo ohromnou jaksi éru, ale já nevím, jak je to dneska. Myslím si, že to má pořád svoje příznivce, ale asi to není tak jaksi pompezně, jako to bylo. Když se to v komunismu stalo takovou unikovou cestou taky trošku. Určitě. Byli tyhle Rangers a Greenhorny, pak se všichni přejmenovali na ty český. No a Michal Tučný to byla samostatná kategorie, ale ohromně obdivovaný a milovaný. Určitě. A hlavně on byl důvěryhodný, si myslím. To byl. To je na té ukázce, jak jste pouštěl, tak tam bylo úplně vidět, až jsem se musela smát, jak vlastně měl takovej... trošičku strach z těch koní, že to tam na té ukázce je vidět. Jo, jo. Protože on jako všude jel asi jednou na koni, jenom u příležitosti nějakého focení. A přitom... celý život byl celý jaksi život tváří vlastně byl toho jako světa. Country, koně a jako kovboj. A musel být jako maximálně důvěryhodný. Ale on potom nevím, bydlel, to je. A vy jste to nějak modernizovali, farančma a tak dále, ty písničky? Tak my jsme se snažili, je to přesně, jak jste to říkali, že všichni ty písničky znají, všichni mají rádi, takže my taky, takže jsme neměli žádný tendence ty písničky zásadně překopávat, ale spíš zachovat toho ducha a dostat do toho něco svýho, nějaký svůj pohled, ale my i tím, že vlastně složení té kapely je vlastně countryový, máme banjo, máme akordeon, máme trumpetu, takže si myslím, že nám to tak sedlo krásně samo, že vlastně tam ani nemuselo se... No, ale vy jste říkal, že nejste vyloženě country, ale jenom trochu country. Ale tak ono, já si myslím, že i ten Michal právě přesně, jak jsme to říkali, že on byl zařazený do toho country, protože to byla ta škatulka, ale on sám, vlastně jeho velký vzor byl Willie Nelson, jsme se bavili s Míšou a Willie Nelson to je to samý, jo, to je taky jako countryová legenda, ale vlastně zpívá všechno od country přes reggae až po swing. Jo, čili já si myslím, že ty škatulky jsou takový jako spíš pomocný. Ano. No a jak vy to máte s koňma? Tak já mám, jak mám vyloženě žokejskou postavu, tak ale mám koně rád, moje máma měla dlouho statek, kde měla koně, čili já jsem i jezdil, vybíral jsem takový ty koně, abych úplně necoural nohy po zemi, a což se občas nepovedlo teda. Ale já jsem mě vždycky spíš bavilo s těma koňma se jako povídat, tak jako jestli někam vozit, krmit, vodit, ale jako, že bych na něch vyloženě musel jezdit, to mě, ne úplně ne. No a vy... Co vy, tak byste měla trošku v rámci památky? Já jsem jezdila na koních. Jo, no. Já jsem jezdila na huculech, protože táta, jak byl objemnější, tak potřeboval najít koně, které ho uveze na to focení, jak jsem říkala. Tak našel huculy. Aha. A to jsou takový jako nižší trošku. Já bych takový vypadá, co asi těžko, poměrně dobrý znalec koní. Kompjutru a koní. Rozumíte koním? Já? No. Ne, spíš kompjutru. Dobrý. To už by mě začalo líst na mozek, jako. Ne, pardon, já jsem tady jenom měl nevyřízený nějaký. Hucul, já vím, co je, to je menší odolnej takovej, no. Lupatej. Pro mě to není úplně kůň, je to hucul, no. No. Tak na těch jsem jezdila. Já mám rád plnokrevníky. Svůj k svému. Ale čertovém, no. No ale, čili kolegy, já se velmi dobře vyznám v zahradách.
ale ten zahrádkaří určitě tam na tom baráku, takže se na to nebudu ptát. Ne. Ne? Ne. Tady vedete, tady bodujete vy. Jo? Já ne. No boduju, tak já hlavně koukám na tu zahradu. A... pak si vezmu zahradníka, aby třeba ostříhal stromy. Jinak já mám robotickou sekačku. Co to je? Ale! Ale, Ďuzna! Podívejme, robotickou a pošle mi sama SMS-ku, že je grogy. Jo, to je takovej ten prevít, co jezdí sám po zahradě. No, prevít. No, tím bych se ale moc nechlubil, teda, fakt. No, tak jak to můžete ovlivnit? To je chlouba lidskýho mozku. Já na ní koukám se slzama ve očí. Dělá, co má, je sticha, pořád pracuje. Já to si svou sekačku vodím. To jsem dělal. Když jsem nevěděl, že jsou ty robotický. To je perimetrický pole. To by mě urazilo tohle. O ne. To snad není pravda, takhle mluvit proti vědě. Znáte robotický sekačky? Samozřejmě. Že jo, no, to je velmi to dobrá věc. Věc. No, skvělá, on neví vůbec, o čem mluví. Ale, tak vy jste zahradnice a to je dneska velmi dobrá profese. To je velmi dobrá profese. To je velmi žádaná proti dřívějšku, dřív to vůbec nebylo potřeba, dneska to už to je potřeba docela dost. Je to víc. No, máme a bude to čím dál hodně moc trávníkových ploch, no. Jako u domů lidských, ano. U lidských no, obydlí. Převážně. No. Který potřebují údržbu a lidi zahrádky a já nevím, co všecko. No, teda ty, a už na to nemají tolik čas teď. No, ty robotický sekačky nám trošku lezou rozjelí, ale ono na zahradě zbyde i tak spousta práce. Určitě. Že jo. No a já s tím mám třeba trošku problémy s trávou, protože já odmítám dělat ty zavlažování takový, protože no. Já jsem v přírodě, já chci, aby to bylo přírodní, tak příroda se nezavlažuje nějakýma těma. Tak já to nechávám na dešti, ono teda od té doby neprší, co jsem si řekl, že to nechám na Pánu Bohu. Ale měl jsem plíseň, tu sněžnou. Sněžnou, no. To je šmejt. Hroznej, no. No a tak jsem vertikutoval. Kutal, vertikutal jste sám? No. Taky jsem si kutnul. Pozor, my mluvíme asi každý o něčem jiným teď. Ale je to hrozně poničený tím suchem. A co s tím teda? A já jsem v takovým, my jsme trošku vejš, to asi 500 metrů. Mm-hmm. To tam, a co s tím mám dělat? Je to zdevastovaný ta tráva. Měla tu plíseň, teď přišlo to sucho, já ji měl v nádherném stavu. A no. Teď to mám tak jsem to teda vertikutoval. Ale co s tím mám udělat, aby se mi to zvetilo a nechci tam dělat, jako že si tam nechám dovíst trávník, že jo? To bych taky mohl. To jo, ale to v takovém, jako, já nevím, jste říkal vejšku? 500 metrů, 500 metrů. No tak, myslím si, že přesejt. Jak přesejt? Přesejt, znova jako, přesejt. Jako když dosejt. Máte zvertikutaný. No, tak, to jsem dělal, já furt dosejvám. Takhle by se jako by navrhoval kleč už teda. On jako má joky a tak. Kleč. No, ale bych by viděl, co jako to mám. Jo. No, ale dosej, to já dělám, že mám přidat tam další trávní semeno. Ano. No to je málo. Pak ještě třeba přesypat to hlínou, substrátem. No, substrátem, jo. No. No já ji přihnojuju. Přihnojit to taky, taky lze. Nemám. Za traktor. Já jedu a rozmetám. Jo, tak to je šikovný. No, a potom zválek. Někdy mi to háže do držky, bohužel. No, takže si tak jako přihnojím i ksichtale. No ale ne to, nezvetí se to pořád. Tak jsem si říkal, jestli není nějaký zahradnický trik, jak tu trávu rychle zvednout, protože... Zahradnický trik, to je právě to, ta trpělivost, to je no, ten to zahradnický je trik. Jo, to je hrozný. Já je nutno se naučit. Tam vždycky nějaký stromek takovejhle a oni říkají, počkáme. Já říkám, já vím, no ale tak jako on ten lidský život má určitou dílku, že jo. Ale a tam je stromek a on prostě. 4 roky je takhle a zahradník furt říká, počkáme. Já říkám, tak už čekáme 4. rokem a on říká, že má pocit, že malinko, tam vyrazí větvičku jednu.
Já to sundal a dal tam nějakýho krasavce, hele, no. No a to se blbě jako instaluje, že jo, když už je ten strom třeba vzrostlej, tak no, se blbě, to musí stěhovat. No blbě, no, já vím, no. Ale až budu mít zahradu, budu dělat zahradníka. Ale vy to děláte jako profesionálně. No. No, čili jak dlouho byste to asi dělali? Řekněme tomu rekord. Já nevím, nevím, jak je to velký. Velký, no. No, to se těžko dá odhadnout takhle z křesla. No, no, to je nutný, takhle no, jako přesný. No, ale tak on je to v kopečku takovým. A to je taky důležitý vědět. No, já bych vám ukázal na fotce. No, ale tak je to, já nevím. To by se musel můj muž, který je hlavní zahradník, tak bym se na to musel přec podívat a musel by říct on. Já vím, ten bude koukat dlouho, mlčet, že ne, jo? Ne, to ne. A bude dělat A pak řekl, já mu to předestřu, já mu to trošku popíšu. Ne, já to znám úplně jak... naspamě, Míšo, pojď sem. Se tak raději a já tam jako nemůžu, protože oni se raději jako odborníci a pak řekne, je to blbý. No. To vám můžu zaručit, že takhle to nebude vypadat. Ne? A jak dlouho by to tak podle vás mohlo trvat dlouho? Neříkejte furt podle toho. Prostě... Podle toho, jak je to velký, to je důležité. No tak dejme tomu, že to bude 1000 metrů čtverečních. To je jako s tím autem a s tím gaučem. Tak, no a dejme tomu 1000 čtverečních metrů, dejme tisíc tomu. No. Tak to by vám řekl můj muž. Ne. No, odhadněte to, no, tak jak dlouho by to trvalo, tak odhadnete, ne? Tak co byste... dva dny? Jako dva dny, nejdřív se na to musí podívat, potom... Jo, jeden den by se díval a druhý den by... Ne, to ne, ale na začátku toho jednoho dne, nebo prvního dne by se na to kouknul. No, ale co byste s tím dělali? Vertikutovali to? Třeba... No, pak byste tam doseli a něco... pak byste řekli, teď už to bude dobrý a odjeli byste. Ne, to ne, ale... A já bych zase čekal teda, jak to dopadne. Zvážit všechny, třeba, já nevím, podmínky, jaký to tam má, jestli je to stinný... Není, místo, to je na jich, nebo to je na jich. Právě to pak, když je vedro, tak je to blbý. Tak je tam, no výpal, tam je výpal. Výpal. A je tam krtek. A krtek to je taky, to jako na tom opravdu nepomáhá nic. Moje maminka má taky takový ve stráně, ve svážku má trávník a tam krtek jede. No, on je ještě chráněný, to víte, jo. Jemu se nesmí nic dělat. Já jsem se díval a to, když ho chytnete, tak ho máte odvést někam, nevím kam. Asi tak jako 56 kilometrů, protože jinak se dovolenou, no. Cože? 56? No, on se vrátí, no. On se vrátí. A to jsem pochopil taky, tak to, když uděláte něco protizákonného případně, tak se stejně objeví nový hromady jinde, že? No, jako koně pustit na ten pozemek, to je jedna varianta, protože oni se bojí toho koňského dupání, tak... No, tak to bych mohl dupat sám. Ale to, víte, to jsou takový... Znáte to, víte, jak říkají lidi, dej si ovečky, oni ti to vypasou. To udělal soused, oni mu sežrali všechno, kromě trávy. Trávu žrali jako poslední, než si dali angrešt, jahody, jabka. Začal jim říkat hnusnýma názvama a pak jet je hněčí asi 3 neděle. Takže jako ty koně, to je osvědčený? Koně to je osvědčený, protože, jak jsem říkala, maminka má ten svážek s krtkem a moje sestra má hned vedle koně. No. A je fakt, že tam na té No, protože louce, jsou vedle u maminky, no ale u mě nemá kam jít, tak tam zůstane. No, oni právě taky zůstávají u té maminky a ty koně, tam, kde jsou ty koně, tak tam, ne, tam krtek není. No, tak oni nesnášejí sekání, že jo, a hluk a takhle, no tak to... No, ale to teda robotická sekačka nepomůže, jako proti krtku. Ne, ona pomůže. Pomohla vám? No, ona asi tam brní nějak, ale já nebudu kvůli krtkovi v noci tam lítat po zahradě a dupat, jak aby jemu tam bylo protivně, že jo. No, ale není na to nic. My jsme vyzkoušeli úplně všechno možný, no, a kromě teda takových úplně jako zhuvěřilejch pokusů a nepomohlo nic. No, takový ty běžný jako babský rady. Tak vy asi jako umíte s těma počítačema? Ano, tak na YouTube hodně? No, jistě. Což je? Přes ty počítače, tak na tom YouTube, to je, na koních to nejde. Přes koně jste vy, jsem pochopil. Jakože já jsem přes koně a on je přes YouTube, jo. To byl takovej jelení fórek. Chtěl jsem říct, že jsem z toho jelen, pak jsem si řekl, že to je úplně úpadkovej vtípek. Ale... Já vám děkuji. No, prosím vás, já se vyznám v YouTube jak v ničem. To byste byl ze mě ještě jelen, kdybyste mě viděl. To určitě.
A chtěl jsem říct, že jsem z toho jelen, pak jsem si řekl, že to je úplně úpadkovej vtípek. Ale... Já vám děkuji. No, prosím vás, já se vyznám v YouTube jak v ničem. To byste byl ze mě ještě jelen, kdybyste mě viděl. To určitě. A jak jste vy na tom s technikou? S technikou technologiemi, čeho? S technologiemi. S technologiemi tak nějak normálně, úměrně svýmu věku a, jo. A tak. Vám je kolik? Kolik vám je? 38 je. 38, no. No. Tak to už byste toho měl mít hodně. Dělám, co můžu, no. Snažím se držet krok s dobou. Jo. Tak já mám dobrý, vlastně nás je v té kaple 7, já jsem nejstarší a jde to až po těch 18, tak oni mě dost jako udržujou při vědomí. No. A co vy, jak to máte, děláte selfiečka s kytarou a takový? Moc ne. Ne. Spíš z těch zahrad. Jo. Jane, vy si děláte selfiečka někdy? Já selfiečka? No. Ano, no někdy jo. Občas, no. Jo. Jste na Instagramu, vy jste na Instagramu? Prosím? Jste na Instagramu? Ne. Ne. No, to ne, já tam asi jsem. Ale, aha, nevíte o tom. Ale nevím o tom. A vy? Já na Instagramu nejsem. Ne? Jinak jako všechny ty ostatní. Ty ostatní, jo. Moc se to taky nedá stihnout. Člověk se dá na jednu sítě a oni mu za týden řeknou, to už je stará móda. Tam už nikdo není, musíš tamhle, že? Je to tak, no. No. Ale tak to je taková doba, když člověk chce zpívat, tak se tomu musí trošku věnovat, že? To je pravda. Musela jsem začít zase se vracet z té zahrady. Ze zahrady, no. A musíte... Trošku jako mezi lidi. Mezi lidi. A vy jste zahradnice jako vystudovaná? Ne, ne, to ne. Má vystudovaný právě můj muž. Já jsem... A vy jste hodně závislá na manželovi, ale že? Ne, to není můj manžel. On jo, to není ani manžel váš. Jako. Jo, takhle, takže vy jste ve šťastném romantickém vztahu. Ano, už 11 let. No to je krásný. No to je krásný, ne? Jo, já jsem. A chcete to tak nechat asi, že jo? Já bych to nějak nerozpatlávala. Ne. Uvidíme. Proč jako? Tak jako, když budu o tom mluvit, jako že se na to těším, nebo že to chci, tak to bude vypadat jako, že jsem taková ta tlačička. Jo, takhle ne, to můžeme udělat nenápadně. To se dá udělat nenápadně, jako že kdyby jako zešílel, nebo to tak, že byste mu nekladla odpor a případně byste jak si ho vzala, nebo tak, ne. Ale tak to je vlastně pro lidi, kteří jsou spolu dobrovolně a rádi, formalita, ne? Já myslím, že jo. No. A vy jste svobodný nebo ženatý? Já jsem ženatý. Taky už. No. Co vám daří? Tak dělám, co můžu, no. No. A paní vás podporuje? Podporuje, paní, no. Úžasně. Tak se to projevuje? Tak projevuje se to tak, že se mnou ještě pořád je po těch letech. Jo, to je vodní hezky. To je samo sobě. No, podporuje od začátku vlastně, jako fakt i v dobách, kdy to bylo náročný, kdy vlastně... Jako, jak to mohlo být náročný? No tak bylo to náročné, jak já dělám muziku od nějakých 15 let a pořád se snažím něco a vlastně zaklaplo to až teďko nějakých 5-6 let zpátky s tím Jelenem naším. Ale nikdy to nebylo takový jako, nech už ty kytary a pojď něco to. Ne. Měla pochopení. Měla vždycky. Pochopení, no. Jo. No a pak já se vždycky říkal, hele, já už možná jako co máte a ona říká, jako, a co bude sedět doma, já se s tebe zblázním tady. A řekla, jo. Nebo ona to řekla hezky, tak já jsem to interpretoval. U nás jsou rádi, když jsem doma. U nás už teď taky. Stačí rok, dva nebej doma. Oni si to potom váží. No, ale takže vy s manželem, nebo promiňte, s partnerem pracujete. Vy jste se tak poznala taky při práci s ním? Ne, bylo nějak... A já ani nevím, jak jsme se vlastně poznali, vidíte. Už je to teda delší dobu. To je ale citlivá věc. No, ale většinou jsou na to citlivý spíš ženy teda. Jakože se to pamatujou nebo nepamatujou? No, některý si pamatují datum. To datum já si pamatuju, ale, jo, datum, ale jo. Za jakých okolností to bylo, to už mi nějak... Jo, takhle to byla nějaká slavnost? No, nějaká slavnost asi. Aha, čili víte to datum, ale jak to probíhalo, už člověku se tak jako ztratí. Tak důležitý je, že víte, že od té doby to je, no tak to stačí, no. Aha, čili a on vás jako přitah k tomu zahradničení? Přesně tak. A nepovyšuje se na vás, nějak neutiskuje vás, protože on je trošku vůdčí, když vás... To je pravda, ano, jo. Ale nemůžu říct, že by se povyšoval, to jsem zarazila včas. My bychom po něm vystartovali tady. Ne, to jsem zarazila, musím říct, že se nenechám. Pardon, a jde to vyndat? Jde to vyndat, jo. Já to musím vyndavat, když jdu do práce, tak... Vy to vyndaváte? Já to vyndavám. A když jste říkala, že to je skrz. Je to skrz, ale dá se to odšroubovat. Jo, čili tenhle cípek se odšroubuje a tam to si tam můžete nechat. To vypadá jako vypadlá plomba potom. V podstatě. Jako, že si koušete plomby vlastně. No.
Nebo do toho už nikomu nic není, co máte v puse, tak někdo jí, někdo má želízko. Ale takže tohle se dá odšroubovat. No tak to se mi ulevilo, já jsem byl nervózní, protože jsem si říkal, jestli se to nedá vyndat, co ona si s tím počne. No a pak se bojím, že srazejí ty zuby s tím, ale... To ne. To se nesrazí. To tam a nemá... jak dlouho to máte? Dlouho, asi, já nevím, 20 let třeba. 20 let, jo. A nezanítí se to nebo něco? Mm-mm. Já uvažuju, že bych si něco... Potřebujete se vymezit nějak. A teď, když jste se smála, jste to měla jen tak, tajle. Víte o tom? Cítíte to? Já to cítím. No. Já to mám na puse. No. A myslím se vám, když hodně kousnete, že always... Ne, to ne. To nehrozí? Dělám vzorek ve zmrzlině třeba, když lížu. Tím. A proč lížete, poč neškrabete? Tak zmrzlina jako se líže, to... To je pravda. Škrabat zmrzlina. A to máte pořád to jedno původní tolik let? Ne, to už je několikátá. Protože jsem si říkal, to by zrezlo trošku. To ne, to je chirurgická ocel a ta nerezne. No, říkal ten, kdo vám to prodal, ne? Ne, to už je ta zkušenost těch 20 let. No, ale tak jste, to máte 20 let, no tak to chápu, to jste si chtěla udělat takovou. A taky to byla dobová věc, to se dělalo hodně, musel dělat hodně i teď. Já moc nevím. Jo, dělá. Já nevidím to často. No, já mám někdy pocit, že jsem jediný už bez ozdob. A ještě máte tadyhle, že jo? No. No, to se mi občas dělá samovolně, ale ne tak hezky. No, já to jenom vymačknu, je klid, ale... A to je perlička nějaká, nebo co to je? Nevím, asi jo. Tak vy tam něco máte, vy nevíte, co to je? Ne, kamínek je tam nějaký takový. No, ale je drahocený trošku. Vy jste mohla do toho pořadu tamhle, k Janu Rusákovi. To není. Oni vám ohodnotějí tutu. To je nějaký obyčejný kamínek. No, že byste to ukázala jenom, když tak to tam bouchla, no. No, ale vy jste tam měli hodně scén spolu, ne? Jo. Dík. No a byli tam ještě jiný děti? Jo. Byli tam... No ne, on je nalitej už. Ale byli tam jiný děti ještě? Byli. No a s váma tam byli rodiče nebo někdo do vás hlídal? Já tam měl tátu. A měli jsme tam vlastně nějakou hlídačku, dá se tak říct. A vlastně při každý pauze nás hlídala, ať nikam neodběhneme a tak. Aha, byla hodná? Mhm. Jo. Emile? Jo. Jo? Jo, byla hodná. Proč ne? Jo. Emile, nešahaj si na port. Jo, ty si šaháš na port a ono to tam dělá kravál v tom, víš. Víš to? Jo. Nebuď dotčenej, to se stane. Tady máte pití, kuci? To je moje. To je tvoje, no. Nazdar. Nějaký holky tam byly taky na tom natáčení? Jo. Jo. Jsem rád. Jsi mluvil s nějakou tam? Ne. A ty, Franto? Ne. Taky ne. Čili byste jenom viděli. Oni tam s váma nehráli. Hráli. No, hráli. Jo. No. A hráli dobře? Ne. Hráli blbě, jo? Co, ty už si vypil další, Emil, já to nestíhám. Ještě tam trochu máš. Já vím. Ne, tak máš pocit, že nehráli dobře? No takhle, odpovíš dneska ještě, nebo? To máme nechat, jako. Tak víš co, ty si to rozmyslí a ty si říkal, že to by to nevyhovovalo, jako, Emile. Ježiš, ty jsi to chytil od něj. No ne, tak co jste tam měli za scény s holkama? Třeba jsme tam hráli na babu. Třeba jste hráli na babu. A... Divnýma matkama. Cože?
divnýma maskama. S divnýma maskama? Aha. Aha. Velký, tlustý, blbý. Velký, tlustý, blbý, jo. O čem mluvíš teďko? O maskách nebo o lidech? Nebo? O maskách. Jako ta maska byla velký, tlustý, blbý? Uh-huh. Aha. Se mi ulevilo, no. A to jste hráli s holkama jako na babu? Uh-huh. No a co? Bylo to dobrý? Já se skoro neviděl přes tu masku. No, ale myslím ty holky, jestli to bylo dobrý s nima. No, v pohodě. V pohodě? Jo. Pohoda. A co komputer, kluci, to umíte, ne? Hry jako? Jo. No tak co hraješ ty, Emile? Co hraješ rád za hry? Já hraju třeba Minecraft rád. Minecraft, jo? Což dost dobrý teda. A ty, Frant, co hraješ? Ty hraješ dobré hry. Minecraft. Máte zajímavý způsob, jak vedete rozhovor, ale je to napínavý teda každopádně. Zklamání je pak vždycky až ta pointa, ale... No, takže doma vás pochválili, jak jste hráli? Jo. To už si říkal, Mňoučku. Jo. Taky jo? Jo. Takže... Jo. Jste měli úspěch jako? Jo. Jste spokojený? Jo. A šli byste do nějakého dalšího? Jo. No kluci, tak já vám... Co, chceš se napít ještě vy? Ta nevíš, teda je tvoje sklenička, tvoje, tahle. No, ale tak já vám gratuluju, tak máte něco, co má málo který kluk, že jo? Takže si zahrát v seriálu. To čekám, až mě budeš poslouchat. Tak. A tak vám k tomu gratuluju. Hodně štěstí a těším se, že se tady zase sejdeme. Uh-huh. Myslíte, že přijdete zase? Já ani nevím. Nevíš. To jsem měl tohle podezření. Co ty, Franto? Slituješ se? Ale neodpověděl, jsi jenom to tak jako odkejval. A Emile, proč ty nepřijdeš? Protože nevím. Já už tě nebudu dál dráždit. Ani Emila, takže pozdravujte kluci doma, pozdravujte ve škole, pozdravujte na primě, ať se vám daří. Uh-huh.